Tak ahoj, vítáme vás na dalším dílu dakarského podcastu, i když další díl je tady v tom případě trošku předmětnej, protože to je první vysílání z Dakaru 2024. Mé jméno je Honza Červenka, jsem tady s týmem Orlen MP Sports, i pokud ještě se sluší dodat, že? A samozřejmě nemůže být nikdo jiným prvním hostem než Martin Prokop. Martine, děkuju, že tady můžu být s tebou a držím strašně moc palce. Ahoj Honzo, ahoj fanoušci, posluchači, jsem rád, že se po roce obnovujeme naší novou tradici a to jsou pravidelné podcasty, nejenom se mnou, ale se všema okolo našeho týmu. Martin má aktuálně za sebou technické přejímky, první dva dny testování, takzvaný shakedown, auto se zdá být ve formě. Martin vypadá spokojeně, kluci tady taky jakoby si tak jako šušnějí blahem, ale možná za to může ta svíčková a to, jak Libor výtečně vaří. Každopádně zítra už to začíná na ostro a jedeme prolog. Co od něj máš čekat? Už to víte? Tak prolog už teďka ty poslední roky bývá docela pořádnej, není to žádná smyšlená tady zkouška mezi nějakýma kuželama, takže vypadá to, že nás pošlou do dun, že nás pošlou i navigačně prostě do složitější území. Není to nic dlouhého, je to asi nějakých 25 km. Na druhou stranu je to velice důležitá část závodu. Za první už se to měří, ale tady jde spíš o vteřiny, ale jde o startovní pořadí na první pořádnou etapu. Ale samozřejmě to už prostě míchá kartama. Je to hodně o štěstí, ale prostě dostat se někam dozadu, prostě za tu třicítku, to už je problém. To už se dostaneš do startovních pozic, které jezdí po minutě, takže hodně prachu, hodně aut okolo. Prostě ideální je dostat se do té první dvacítky, takže to je prostě úkolem, musíme to zkusit. Co víc od toho čekat, prostě je to už start do závodu, už to musíš brát velmi vážně. Každopádně ty si opakovaně říkal, že první půlku závodu pojede spíš rozvážně, takže prolog bude rychlej a pak se pojede tak nějak. Já jsem neřekl, že ho pojedu rozvážně, já jsem řekl, že první týden není za mě úplně velká šance se dostat do té první desítky, ale to nemyslím tím, že bychom jeli pomalu, to myslím tím, že to, co máme v ruce, tam, kam se ředíme, prostě to bohužel tak je, jo. Když si projdeš ten bivak, o tom se asi budeme bavit, to je neskutečně našlapaný a prostě patříme, kam patříme, jsme tým, jaký jsme, hezký tým, ale samozřejmě ne obří a prostě ta první třicítka je brutálně našlapaná. Všichni víte, že Martin tady má teďka na Dakaru úplně nový auto, nebo respektive úplně nový, má úplně nový srdce, šestiválec, dvě turba, 3,5 litru, výrazně víc výkonu, výrazně víc očivého momentu. Martin, jak se to řídí? To auto se řídí nádherně. Ten koncept je dlouhodobě skvělej, co se týče toho řízení, a ten turbomotor tomu dodal klid. Dodal tomu prostě takový šmrnc úplně jiný, že to není tak agresivní, není to tak lekavý, prostě neštěká to tolik. Prostě je to mnohem klidnější, na druhou stranu ten výkon je znát. Je tam, není radikálně větší, ale je větší, ale spíš jde o ten projev toho motoru, takže mě dává víc klidu na řízení, nemusím tolik ten motor držet pod krkem, abych udržel ty správné otáčky, prostě dokážu jet na vysoké kvality a to tady na té vytrvalostní soutěži je důležitý, prostě více soustředit na jízdu, na tráť, na hledání prostě té správné trati, než tam pořád nechávat nějakou kapacitu na to držet ten motor prostě pod krkem, což u toho atmosférického osmiválce tak prostě bylo. Můžu potvrdit, já jsem se včera se Šerekem svez, Martin mě vzal na shakedownu na Sedado spolujezdce místo Viktora. Bylo to impozantní zážitek, vyšel o tom článek na garáži, určitě si to přečtěte. Snažil jsem se to popsat, jak nejlíp jsem mohl a bylo tam skvělý vidět a zažít ten rozdíl mezi úplně původním Šrekem, potom když byl přestavěný vlastně na té 1+, a teď, když dostala ten nový motor. Je to opravdu, pokaždý je to jiný auto a pokaždý je to o kus lepší. Nicméně ten vývoj tak mají za sebou všichni dál zbrojí, všichni dál chystají a když jsem se koukal na startovní listinu teďka těch autáků, tak je tam nějakých 30 aut, které vypadají opravdu rychle. Mm,
Je to našlapaný, já jsem se byl dneska projít po bivaku pořádně, byl jsem si prohlínou nový projekt jihoafrického týmu Century Buggy, nebo Century Racing, který v podstatě přešli z Buggy na čtyřkolku, udělali úžasný auto, kde mají motor z Porsche. To auto je hrozně malinký, oproti Šrekovi, je to angličáček, takže malinký odpor vzduchu. A to auto vypadá fakt nádherně, pak jsme se byli podívat na tovární Toyoty, nebo celkově na Toyoty, ty představili novou evoluci, kde já nevím, kolik z nich jede, ale podle mě 8 lidí jede ty nový auta, ještě tady Čičeritovi to auto dostavovali, nastavili ho nový tady přímo v bivaku. A musím říct, že stará Toyota teďka ta nová, že to je prostě zase úplně diametrální rozdíl. Mm-hmm. A sami jezdci říkají, že postavili tak brutální auto, že vůbec nikdo z nich, ani RIG, který je z nich teďka asi nejrychlejší, tak nedokáže najít limit toho auta, což zní šíleně, že tyhle ty kluci, který jedou úplně na hraně, tak ještě jim to dalo takový sebevědomí, že vůbec neví, kde to auto má limit. Takže to zní úplně hruzostrašně. A do toho ta loňská evoluce těch Toyot, která funguje brutálně, tak je sice zajímavý, že my jsme to auto posunuli o kus, ale prostě ta konkurence samozřejmě nespí, to je motorsport a jsou zase oni poskočili dál, tak se uvidí, kam se nám podaří zařadit, kde budeme. Nicméně je vidět, jak to startovní pole prostě nazbrojilo, jak ty turbomotory tady v podstatě ovládly ten bivak a je tady fakt za mě 35 frajerů, který patří do první desítky, takže strašně našlapaný. Je vidět, jak ten Dakar je prostě teďka zajímavý, atraktivní, jak je ta konkurence obrovská oproti tomu, i když jsem začal v roce 2016, tak to šlo strašně nahoru. Je vidět, kolik lidí to baví. Do toho teďka tady přišel tovární Ford, který teďka jde takzvaný, já bych to řekl, pilotní ročník, kdy mm-hmm. se celý tým jede učit. V podstatě s projektem, který koupili a jenom si ho trošku upravili. A v podstatě od někdy března, dubna, co takhle vím pod rukou té informace, tak začnou jezdit s úplně novým projektem, který si prostě nadizajnovali v M-sportu. A bude to prostě auto připravené na vyhrávání. Prostě ty přišli do Dakaru vyhrát, přišel jsem americký Ford, takže prostě z matky asi do toho budou správný prostředky. Myslím si, že nahradí Audi prostě v těch ambicích do budoucna. No takže prostě těch projektů je tady spousta, což je super, jsou tady tovární týmy, takže ten Dakar to marketingové samozřejmě posune. Ale furt za mě je tady šance pro týmečky, jako jsme my, zkusit tady něco ukázat, když to auto bude mít nějaké parametry, bude mít výdrž a posádka to zkusí a zkusí uspět, tak furt ta šance tady je. My vám v nějakém dalším podcastu určitě přiblížíme Šreka, všechny ty změny, které se na tom autě odehrály. Nicméně teďka zpátky k Toyotě. Toyota sice má teda podle všeho velmi, velmi dobrý auto, ale přišla od svého největšího koně, že jo? Nasera Latia odešel, tak myslíš si, že ten odchod nemůže ten tým poznamenat? Že tam rozhodně jim odešel lídr, který teďka v posledních letech udával tempo na všech závodech, prostě Nasser udával tempo a všichni se mu snažili přizpůsobit. Ale myslím si, že je to pro ně možná i svěží vítr, že ostatní kluci tam budou moct trošku vyrůst. Místo něj přišel Seid Quintero, což je mladý kluk. 21 let, ale v těch malinkých autech, v těch buginkách absolutně neměl konkurenci. Prostě. Já už jsem říkal před dvěma rokama, že jede za Red Bull. Říkám, hele, Vicky, vsaď se, že třinou pozic v této autě tam bude. A taky, že jo, tak jsem viděl, že děkoval Nasserovi, že mu uvolnil místo. Jo. Ale to je kluk, který bude nesmírně rychlej. Samozřejmě nevím, jestli to auto doveze do cíle, ale ta rychlost tam bude. Tak on přiznává, že má obavy z toho, že vlastně cítí jako obrovský tlak a že s tím autem má relativně málo naježděno. Prostě ta váha, ta energie toho velkého auta je šílená. Prostě oni, ty buginky mají strop na 130 nebo 135 nebo kolik, a to auto jede 170. A ten rozdíl tam je, prostě není to jednou tolik, jo, ale furt, když ze 170 máš zastavit auto, který váží skoro jednou tolik než ta buginka, tak fyzika platí furt pro všechny. Jo. Tak to pro ně asi bude velký rozdíl. Nicméně je to hvězda, která rozhodně stále stoupá
a je tam spousta dalších kluků, ale Rage teďka bude lídr týmu, tak bude určitě chtít ukázat, že on jako domácí jezdec má na to tady vyhrát. Takže to, ty do toho půjdou brutálně. A fakt to auto, když poprvé kolem mě projelo, tak mi spadla brada, a když jsem se na něj šel podívat do servisu, už bylo rozmontovaný, tak mi spadla po druhý. Jo. Tak to prostě to je úžasný závodák. No, ale říkáme, tady spousta další věcí, nemluvíme zatím o Audi, který ty ambice se dostaneme vyhrát, takže je toho tady fakt dost. No, Nasser Al-Attiyah odešel do ProDriveu a tam bude mít vedle sebe takovýho jméno, jako je Loeb. A to si budem, Loeb prostě byl ten, který Nasserovi nejvíc vlastně pořád dýchal na záda. Byl ten, který ho pořád se snažil vlastně dojet, vyhrál spoustu etapových vítězství, který ale Nasser tak se jako spíš jako hlídal ty etapy, jsem měl pocit, a to tempo. A nemůže být takhle ta konkurence v ProDriveu jakoby taková, že bude zničující pro oba dva ty piloty? Já si myslím, že to oba dva ví, že to je těžká situace. A bude těžká do budoucna, protože oni oba dva jdou do Dáče, jdou do továrního týmu Dáče, která vstoupí v roce 2025 do Dakaru. Tohle je v podstatě přípravná fáze, tím, že tu Dáče bude připravovat stejný tým jako Drive, jasně, oni budou vycházet z Berixa. Takže budou vycházet z toho, ale oba dva byli zvyklí být lídry. Seb, že jo, v Citroenu nikdy neměl konkurenci, teďka v Berixu a to samé. A myslím si, že není připravený na to se někde podrobit a to samý na Nasser, vlastně ještě samozřejmě tady s tou náturou tady místní, tak to samozřejmě není filozofie připravená na to se podrobit, zvlášť někomu ze západu, takže tyhle dva borci si myslím, že předvedou velké věci a i když tady marketingově vystupují jako, že jsou kámoši, tak všichni, co jsme tady tak okolo a známe samozřejmě historii, známe situaci, tak se tady pod fousama smějem a je to tady v Bivaku, to tady ševelí ty příběhy, že všichni ví, jak to je, takže tyhle dva kluci si myslím, že rozhodně na sebe nepojedou a budou velký solisti a v týmu si myslím, že se kvůli tomu ještě do zapotí. Tak každopádně Loeb to auto zná, má s ním naježděno výrazně víc než Nasser. Nasser je zase na druhou stranu neuvěřitelně přizpůsobivý a fantastický řidič. Na koho by si ty vsadil? Hele, je to, už jsme se potom asi v minulosti bavili, výsledky z rally mluví za vše, prostě Sebastian Loeb je nejúspěšnější rallyový závodník všech dob. Je to univerzální pilot, řídil na okruzích, jezdí cross country, jezdí rallycross. Prostě umí řídit všechno, prostě on je jeden z nejlepších, vlastně nejlépe placených závodníků mimo Formule 1 všech dob. Na druhou stranu Nasser je prostě pouštní liška, člověk, který většinou dokáže udržet emoce pod kontrolou, to znamená umí si počkat. Seb tlačí na pilu neustále, což je tady asi jeho největší problém. Protože to prostě není jako rally, že bys věděl, kam jedeš a prostě když tlačíš, jak on tlačí, jak umí to auto využít, jak na něj umí tlačit, tak ty chyby přichází, když to Nasser. Těch chyb nasekal samozřejmě v historii Dakaru spoustu, díky té rychlosti, jako jede, ale uměl si obzvláště v posledních letech počkat. Viděl, že třeba Audi nejsou rychlejší, nebo viděl, že prostě konkurence tlačí dost a on sám řekne, hele, přijedou moc, já to vidím. Moc a ty to neustojí. No a je vidět, že ten Dakar za poslední roky vyhrál nejvíckrát. No. Takže těžko srovnávat, to tady můžeme si povídat a pak může někdo úplně jinak, ale rozhodně to jsou dva borci, kteří jsou schopni ten Dakar vést, jsou schopni jít úplně vepředu, ale já bych si pořád víc sázel na Nassera tím, že umí jet hlavou prostě, že ta místo, no fakt často jedeme kousek od Kataru, prostě to je fakt místo, kde on se cítí jako doma. Když to Seb je určitě lepší pilot, to rozhodně je na tom lépe, když budou si vezmou VRCčko, tak samozřejmě ten rozdíl bude jasný, ale tady je to o něčem jiném. OK, opakovaně jsme narazili na Audi. Audi Dakar 24 pojímá jako derniéru, bude to rozlučka, pak veškerý finance a takovej ten vlastně ten fokus bude na Formule 1. Audi bylo hrozně jako
skoro bych řekl velkohubí v tom, že tady prostě sem přijede na Dakar vyhrát. A v loni byli rádi, že nakonec měli v cíli jedno jediné auto. Měli sice bezpočet etapových vítězství, ale celkově se jim nedařilo. A najednou Audi mlčelo. Dakar 2024 a ticho po pěšině prostě. A teďka tady, ale když přijdeš k ním do bivaku, tak vidíš, že oni jsou nažavený, jako brutální. A jenom byli sticha. A myslíš si, že konečně se to může třeba tomu Sainzovi povést? Určitě se mu to může povést, tak rozhodně to auto od začátku je tady nejlepší, využívá nějakého prostoru v pravidlech, přece jenom ta elektrika tady úplně nemá své místo, takže ta jejich výhoda je určitě veliká. A já nevím, ty jsi větší specialista na okruhy, ale asi se jim mockrát nestalo to, že by přišli vyhrát nějaký velký šampionát a nepodařilo by se jim to. Jo? No, právě. A to prostě ten Dakar není takhle, že bys to naplánoval, udělal by strategii, využil bys nejlepší jezdce, vzal bys nejlepší strategii, to prostě tady není. Tady je to fakt o celém tom aparátu, není to samozřejmě jenom o jezdcích, když ty na konci tu chybu třeba udělají. Mm-hmm. Ale je to i o tom týmu a je vidět, že Audi naseklo taky spoustu chyb a teďka v Maroku byli hodně špatný. Prostě, jo, měli velký problémy technický. Tam je trápila spolehlivost, jestli se nepletu. Trápí ta spolehlivost, nevím, čím to bylo, ale je vidět, že Carlos Sainz na ně extrémně tlačí, on je tlačič, on dokáže na všechny vytvořit obrovský tlak. I sám na sebe? I sám na sebe, což ho samozřejmě dřív v jeho letech prostě úplně na té špičce, ale prostě je vidět, že to není automatický, že přijde, já jsem se na začátku to myslel, říkám, první tři místa jsou obsazený, prostě to je takový stav. Ano, to si mysleli všichni, jako. Ale fakt ten lidský faktor je tady mnohem výraznější než v ostatních motoristických disciplínách. V loni to, co předvedl vlastně jakoby Sainz, jak to rozbil a i navigátoři vlastně jako jejich, Sainz a Petr Hansa, tak říkají, že prostě do toho se dej s tím, že to můžou rozmátit, jako ty jezdci. To není ale taktika, se kterou se Dakar dá vyhrát, nebo myslíš, že bude, že prostě bude někdo jako tahnout, jako že bude někdo jako říkat, zpomalte chlapci, zpomalte. Ale on se to hrozně změnilo, ten Dakar, i říkám, od té doby, co já to jezdím, no. To strašně zrychlilo, úplně extrémně, ty auta se změnily teda, ty auta dokážou přejet věci, co nedokázali přejet, jako v obrovské rychlosti, že nemusíš brzdit, když tam máš nebezpečí s jedním vykřičníkem, neřešíš, když tam máš dva vykřičníky, tak řešíš, proč tam jsou, jestli je to jakoby díra dolů, díra nahoru, jestli je ostrá ta díra, takže prostě spousta věcí se vůbec nečte a ty auto to přeletí prostě, tam když budeš stát, tak si řekneš, že tady musí jet krokem a to auto tam přeletí na play, prostě strašný. To jsi včera ukázal, děkuji za to ještě jednou. Tak jsi to viděl sám, co ta věc prostě dokáže proletět. A prostě to tempo je ukrutný a když ho nejedeš, tak nemá šanci. A oni ví, že si chtějí jet o tu první pětku od začátku, tak nemůžou prostě jet nějak takticky. To je jediný, Petr Hansel se na začátku vždycky trošku stáhne dozadu a číhá, ale Sainz a Extrém pojedou naplno. A to samý ty ostatní týmy prostě poletě jako praštěný a ono se to začne nějak něco dít. Ale říkám, ten takhle se strašně změnil, tempo je prostě ukrutný. Každopádně není tajemstvím, že ty si po loňském Dakaru si vyzkoušel tovární Toyotu a pak si se nakonec rozhodl, že přece jenom uděláš radost svýmu týmu, protože ty kluci, kteří stavili Šreka, tak to auto mají vysloveně rádi a možná uděláš radost i trochu sobě a budeš dál pokračovat se Šrekem. V čem ta Toyota versus Šrek byla jiná? Hele, s tou Toyotou vidíš, že to je auto na vyhrání, prostě víš, že to je všechno správně, všechno tak, jak má být, ale jsou tady dva faktory, jeden faktor, že na takový auto nemám prostředky, prostě to je věc, na kterou nemám a stejně si myslím, že bych nedostal tady tuhletu poslední verzi, kterou tady fakt přivezli úplně na poslední chvíli. Takže stejně by to byla prostě jiná písnička a za druhý, a možná to je spíš za prvý, prostě to, co tady vidíš, jak tady stojí ten tým, tak má svoji váhu. A myslím si, že možná větší váhu, než mít to trošku rychlejší auto. Prostě to, jak ten tým tím žije, jak to auto je postavený rukama kluků v hlavě,
českých kluků, tak je to prostě stroj, který jsme si stvořili jako tým a žijeme si ten náš sen a jestli ten sen dojde tak daleko nebo tak daleko, nikdo z nás neví, ale prostě je to úžasný, baví nás to a víme, že nemáme tak dobrou techniku jako ty továrny, prostě jsme se s tím smířili, ale vidíš, že to tady každýho baví, že tady je sranda, že se na to těšíme. A to si myslím, že má větší váhu než nějaký místo v pořadí, který na konci prostě se může tou rychlostí měnit, ale jinak prostě ten spirit toho týmu, tím, že si stvořil nějakou věc a s ní se snaží prosadit, tak je prostě úžasný. Tak máme tady dvě historicky šestý místa v absolutním pořadí, což je jako obrovský úspěch a obě dvě ty šestý místa znamenaly i první místa mezi soukromníkama, jestli se nepletu. Takže což je opravdu jakoby fenomenální. Jakou zvolíš taktiku pro Dakar 2024? Ale to se asi bude tvořit samo, prostě ten prolog nás někam kopne a pak se to bude malovat a prostě chceme tempo, jak by nás to bavilo, aby jsme se cítili, že nejdeme nějak zpátky, aby to prostě nebylo nějak utahaný, ale aby jsme to furt měli aspoň jakž takž pod kontrolou, jo. Takže jo, stejně se to rozjede, prosím, nějak se to rozjede a nějak se budeme cítit, jo, a budeme se o tom bavit. Naštěstí s Viktorem máme ten vztah takový, že se prostě o tom můžeme otevřeně bavit, co nám jde, nejde, kde to zlepšit, Viktor je schopen mi poradit, kde to vidí z druhé strany, kde bych to mohl to tempo jakoby vylepšit. A jak ten organizátor avizoval včera na briefingu, tak bude hodně záležet i na navigaci, kterou se rozhodli strašně stížit. Takže tam bude muset fungovat ta souhra, jo. Takže není to jen o tom tempu prostě pořád tlačit, jde o to i rozklíčovat, hele, přichází těžký navigační moment, zpomalme, začněme řešit, jak z toho ven. Jo, takže ono to bude o více věcech a jde o to, aby to tempo bylo nějak přeměřený, aby to celý zapadalo do sebe. Já bych si chtěl Viktora sem vzít na podcast zítra, na další pokračování právě o té navigaci, která bude hodně těžká, ale přibliž to ještě, co vám řekli včera na briefingu, prosím, o té první půlce Dakaru, jaká bude? To se spíš vem třeba po třech etapách, to si myslím, že o té navigaci řekne něco jiného. Nicméně prezentace toho letošního ročníku byla včera na briefingu taková, že budou chtít udržet minimálně obtížnost ročníku 2023, ba naopak to budou chtít stížit ve všech směrech. Takže první etapa, první tři etapy mají být dlouhý, extrémně dlouhý a extrémně dlouhý úseky s kamenama. Ta první etapa má mít, já nevím, jestli to bylo 120 nebo 150 km v kuse. Takže dokonce 170. No. 170, to už je asi jedno. Je moc. Pak hrozný nářez, takže defekty, taktika, prostě jedno s druhým. Pak následuje první maratonská etapa, která v podstatě bude spočívat v tom, že kluci budou mít 2 hodiny někde na cestě servis a potom my si odjedeme někam zpátky nám, někde 10 km od toho. Pak bude jeden bivak normální a pak nás čeká úplná novinka, maratonská etapa v jiný podobě, to znamená, že nás pustí na dlouhatánskou etapu a my ji budeme muset zdolat tak, jak nejrychleji dokážeme. Máme na to 2 dny. A v podstatě jediné, co bude, tak bude okno, kdy se to zavře, to znamená ve 4 odpoledne nám všem dají stopku a dojedeme do jednoho ze 7 bodů, který na té trati bude a tam budeme spát. Nemáme žádný telefony, nemáme žádný vybavení, dají nám jenom nějaký vojenský vybavení na přespání a ráno za úsvitu 6.30 se pokračuje. A budeš se snažit tu etapu dokončit. A je nemožný to udělat za jeden den, to prostě fyzicky nejde udělat. Budeme si muset někde natankovat v části toho závodu, což taky samozřejmě nejde. Samozřejmě organizátorů a ne někde na pumpě. Jasně, prostě jedem na závodní palivo, máme speciální benzín, ale natankovat tady tohohle šerka není jen tak, takže to prostě máme na to 40 minut. A pak prostě valíme, takže to bude, je to velmi zajímavý, myslím si, že to i pro pořadatele bude výzva, protože pojede se to celý v dunách, to znamená v tom nejtěžším, co pro tady pro většinu lidí je,
Takže to tam bude techniky rozházený celou noc, prostě ne, to bude neskutečný, ale jsem hrozně rád, že prostě David Kastara, který je ředitelem Dakaru posledních pár let, tak zkouší tyhle ty věci, zkouší to obmění, zkouší nové věci a vytváří obrovský tlak na všechny týmy. Takže ten první týden se zdá být velmi, velmi obtížný, protože ty auta prostě budou mít velmi limitovaný servis. Mm-hmm. A tomu se nějak bude muset přizpůsobit, ale to moc nejde, protože když potřebuješ projet dunu, tak do toho musíš dát veškerý výkon, veškerý tlak na to auto, abys tu dunu přejel, takže nejde jet prostě lážo plážo a šetřit to auto, prostě to nejde. Mm-hmm. Takže ty auta fakt to bude o štěstí, to není větším jiným než o štěstí, že to auto to prostě dá. No a potom se budeme přesouvat letadlem na rest day do Riádu. A další týden budeme v severní části Saúdské Arábie, kde se předpokládá zase velká zima, možná nějaký deště, velká nadmořská výška, kde právě to turbo by mělo držet ten výkon stabilně oproti tomu loňskému motoru. A pak se budeme vracet zpátky zase tady, kde jsme teď, a to nás čekají velký skalický hory, mm-hmm. plný kamenů, a tu etapu, co jsme loni jeli, tak bude naopak, ta byla úplná plná kamení. Takže rozhodně druhý týden nám vydechnout nedají, ale samozřejmě všichni zatím hledí jenom na ten první dorez, kde je, a tady to vypadá, že to bude nářez. Martine, děkuju moc, už tě nebudu víc zdržovat. Moc díky, zajímavý srovnání, zajímavé úvahy. Uvidíme tady, jestli zítra Viktor nebo někdo jiný. Každopádně tobě strašně moc štěstí zítra do prologu a pak samozřejmě do celého Dakaru. Super, děkuju. Díky, mějte se hezky, ahoj.